do Květné zahrady na výstavu kamelí, která tam je vždycky v únoru. Prochází se tady kolem historické zahrady. Opravdu ani nevím, jestli funguje, co v ní ještě je nebo není. Květná zahrada je naprosto unikátní, jedinečná, zapsaná v UNESCO. Kamélie, na to právě jdu. Tady to je ten hlavní kameliový skleník. To tady nádherně voní. Tady jsou kamélie. Ještě mají poupata. Jenomže ono se to doma nedá pěstovat. Myslím si, protože vyžadují typicky prostředí zimní zahrady. A člověk běžně doma má přetopeno. Krásný. Nádherný. To je neuvěřitelný, fakt překrásný. Druhý rodu kamélia. Já sem chodím každý rok, letos jsem to stihla na poslední den, ale stálo to za to. Je to s kloboučkem, to je krásný. To je doslova strom. Člověk si pod pojmem kamélie představuje nějaký malý keříček, jako třeba tento. No, není to kouzelný, úplně překrásný. Nádhera. Pěkný, moc pěkný. Další kouzelný koutek. Všechno je živý, musím říct teda. I ty kočičky. Moc krásný, moc. Tady se chodívá v létě ven. Teď to bude asi zamčené. Zkusím. Tam vzadu je vidět skleník, kde pěstují sazenice. To je krásný. Překrásný. Tam jsou spadané kytičky, to bych si nějakou vzala. Aha, tady jsou názvy voňavek, ve kterých jsou kamelie použité. To je úžasný nápad.
A jestli můžeme přivonět, to zkusím. Taková těžká trošičku. Začíná komentovaná prohlídka. Jo, Andulky. Pomaličku pojdu. Velice jsem si to užila. Bývá to pravidelně každý rok v únoru. Takže si to zapíšu do kalendáře, abych jako dneska nešla na poslední chvíli. Tak, naschledanou příští rok.